like a Hellcat. Vím, že ve tvým náručí ztrácím mu tu záruční. Me like a Hellcat. Vítám tě u nového vlogu a dneska se jdeme podívat do Hradce Králové. Ještě jdu s Pavlem Tučkem. Ještě předtím, než půjdeme na Scientube, se chceme podívat do Futura, chceme se tam projít nějaký ty krámky, chápete to. A tak no, takže vám ukážu nějaký sestřih ze Scientube, třeba i s nějakýma youtuberama a tak, takže zatím. Kdybyste někdo neznal Pavla Tučka, tak to je skvělý mák. Mák jako mák, ne mák jako mák. Jako mák jako kouzelník, jako Harry Potter. Hej máku, ukáž nějaký kouzlo. Ty vole. Cože? Přijeli jsme a jsme tu! Oh yeah, oh yeah! Ty s tím umíš, Pavla? Jo. Já jsem se s tím ještě nikdy nenaučil. Ten vypadá trošku jak ty, Pavle! Tak a teď jsem v prdeli. Jaký kočky? Jo. Vypadáš jak ta princezna na nějakým hradu. Serius, právě jsem doeditoval tenhle vlog, který jste teďka viděli a chtěl jsem vám říct, že tyhle vlogy mě docela baví točit, takže kdybyste měli zájem, tak tady těch vlogách bych určitě pokračoval. Zrovna teďka v úterý jedu do Prahy za Alim na natáčení pořadu Aliho parťáci, takže kdybyste měli o takovýhle video nebo o tady ty vlogy zájem, tak určitě hoďte palec nahoru. Když na tady tom videu bude nějaký pěkný počet lajků, tak ve vlogách budu určitě pokračovat. Já vám děkuju za sklidnutí, mějte se fajnově, uvidíme se u dalšího videa a... Serus!